života? A nemá jak zabezpečit chatenu. Já si myslím, že jste nemá. Máme předmanželskou smlouvu, královno. Ano, je položená u notáře. To se mi ulevilo. Leontino, neodhaluj se na veřejnosti. A já můžu? Ne, zalez! Nevětnej! Já jsem se chtěla jenom vysmrkat. Vraťme se k tématu, prosím. Takže, a my ho ze svého skromného důchodu živit nebudeme, že královno?